Už je to více jak měsíc, co magistrát hlavního města nechal uzavřít jižní vestibul stanice metra Budějovická, a to včetně prostupů mezi severním atriem a jižní pasáží kolem tohoto vestibulu. Může za to havarijní stav zastřešení veřejné pasáže mezi budovami České spořitelny a obchodního domu DBK. Terasa byla uzavřena zhruba v polovině ledna, kdy jsme na základě posudku od architekta zjistili, že je v havarijním stavu a je nutné ji okamžitě uzavřít. Uzavření se ale nelíbí cestujícím místním obchodníkům ani radnici Prahy 4. Se to stalo bez vědomí městské části Praha 4 a toto rozhodnutí výrazně stížilo pohyb lidí mezi stanicí metra, autobusy, MHD, poliklinikou a úřadem městské části. Problém mají především seniori, matky z kočárky a handicapovaní. No, je to docela omezující. Teď jsem chtěla jít do této drogerie a vůbec jsem nevěděla kudy, takže jsem tam ani nešla. Mohlo by tam být cedule, když je to tam zavřený, tak by tam mohla být čipka, kudy se člověk dostane dál. Já jsem tuhle taky zabludila. Šipky ty scházejí teda, to jo. My tady moc nechodíme, my jsme tady po dlouhý době, takže my tady jenom prolítneme. Ale určitě věřím tomu, že lidi, kteří tady jsou na to zvyklí, že to omezuje hodně. To ovlivňuje samozřejmě všechny chodce, kteří procházejí tou pasáží, ovlivňuje to samozřejmě všechny obchodníky, kteří tam mají obchody. Podle mluvčího Víta Hofmana magistrát na špatný stav terasy upozorňoval již několik let a v minulosti se dokonce snažil vést i jednání s vlastníky okolních budov. Nicméně právě kvůli jejím dalším a dalším a mnohdy nerealizovatelným požadavkům jsme opravu nemohli nikdy zahájit. Jižní vestibul, který denně využívají tisíce cestujících, bude pravděpodobně uzavřen ještě minimálně půl roku. Hlavní město v tuto chvíli zpracovává projekt na odstranění celé stavby. Lidé by proto při vstupu do metra měli využít vestibul severní. Jana Šilerová, televize Praha.